protože ztrácí peníze. Tak je to tu, ty vole. Možnost promoutu do goldu, kurva. Teda doufám do goldu, že jo, tak po silver 1 je gold 4, že jo, zas. To je nemožná, že jo. Jo, gold 4. To je 1, gold 4. A gold 3, gold 2, gold 1. A pak je diamond. No, tak uvidíme, kam to dotáhneme, ty jo. Každopádně teď jdeme... Máme možnost do goldu, ty jo. Toma posír, já můžem zkusit do goldu, to je snad nejvíc, co jsem se kdy v lolku, jakýmkoliv lolku dostal, ty vole. Já ani goldu jsem nic nebyl. Mobilním anžejtom. Anžejtom. Ty vole, na počítači jsem byl maximálně bronz asi. No bráka už. Minimum diamond, jednou. Tak jo, chat, ty vole. Pěkně na dů, to by mi nevadilo vůbec pěkně na botu bejt. To beru. To by mohlo vyjít. Tak doufejme, že dostaneme normální tým, ty vole. Bez humoru, hele, to je nějaký Čech, ty vole. To je nějaký Ček, co je bez úborů, vole. Ten absolutně postrádá jakýkoliv humor, vole. Oni zabanovali Jinx? Vyšmejdi! I Ešku? Vyšmejdi! Tak ty vole, to nevím, co zase budu hrát. Varuse, zase. Takže to vás zkus zajít, nebo mám zajít. Zase Varuse. Může. I Tristana, vole, je zabraná. Jo, Tristanu, ne, kdo má Tristanu? Jo, je bloklá Tristanu, není? Jo, on si vzal Tristanu. Takže proti nám bude asi Tristana s Irelií. Ne, Tristana se Sarifin. A se mnou jde Annie, jo. Ne, kdo je support? No, Annie asi je support. Ty vole, no. Přiznám se, že z tady toho promou zápasu mám kurva strach. Já mám strach, že to hrám. Ty vole, taky si nejsem úplně jistý. Proti nám, vole, proti mě bude Tristan a Serafín určitě. Proti mě nějaký... Nějaký... Je to tu. Tak jo. Good luck, ty vole. Ne, neseká se teďka. Proč se seká teďka počítač? Zrovna teď. Tak prosím. Ne, nesekej se teď, ne. Takhle důležitým zápasem. Zápasem.
seká tohle ten obraz, sorry chat. To bude vůbec, říkáš to v pohodě. Ne, že mi to vyžereš. Já to tu nejsem. Ne, to je jako bylo na tu. Já vím, tak já už teď se domů. Ne. Vydrž. Vydrž. Jsem na cestě. Middle turret is under attack. Oni vydržela dobře. Top turret is under attack. Ty vole. Jo. Dobře. To je její vlnky, vole. Posílá vlnk někam jinam. Já jsem to střelil. Po mé týmě, po mé. Potřebuji, abyste byli dobrý. No to nevím, jo, nevím. Nevím, je tam jiný. Co tam dělají dole, ty vole, na tom botu? Tam už jí musí dostat. Kurva! Nalestamený zmys. Kurva, to mi říká pohyb. Jsi jungle zase? Já jsem jungle, ale jsem doma. No, to je doma. Jsme fakt potřebovali help. Nic
Já nemůžu, já jsem skoro dead. No dobře. Annie tě v tom nechala. Mhm. Ale když vidíte, já jsem byl za... Ano. Víš, vole. Zabili tě, jo? Jo. Josefazo, dáreček. Ally slain. Ty vole, tahle ta pizda s tím už. Enemy slain. Je, konečně. Já na to vyseru, vole. To se nemůže dopadnout takhle. To není možný. Kurva. Yes. Vyšlo to. Piči. Kde se tam vzala? Mrka. Jo, ale ta šance tam furt je bachadá, věš. Mid věž padne. Ty vole, no, na to, že doteď celkem byla výhoda. Já myslím, že tu jste, ty vole. Já
Ne. Pojďte mi. The enemy team has slain the dragon. Musíme dát. Tak to bylo tak hrozně. Nemám fotku. On to padá silně. Musíme jít tam. Kouště. Mají jí kouště. A měl jsem jí. Enemy turret destroyed. Že má je to v podstatě stejný, ty vole. To je jenom ten, že máme obdělat mají na klín. Není na žádný straně převala. No vem to draka, dělejte. Tak teď už ne, vole, no, teď už tam jsou na medu všichni. On my way. Ally slain. Enemy is lost.
píči, vole. Co ten Jax dělá? No tak to zkus dělat. Oni půjdou utěct zpátky, ale zkus to. Zkus to, Jaxe, zkus to. Dobře. A zkus sundat, co půjde. I když ona je ty vole tady. Ou, oh, ou, oh, ou, oh, doma, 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 doma. Tak mi asi to, ale mě takový, aby se fakt oslabil. Víš, kdo máš tu stromu. Víš, kdo to bylo. Jo, jo, já to vidím. Už jdu spát. A nejdu. Být kurva nevýhodný pro nás. No a je to hotový. My arrows always find their marks. No, já jsem nedal za sebe. Píče, vole. Do mě sere. No jo, no, co se dá dělat. Tak to je pro dnešek všechno, čete. Mějte se, ale čau čau. A tobě taky, hele, a díky za hry. Yeah.